Pěkný den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Autem pěšky na kole. Dnes jsme vyrazili na Táborsko, jsme konkrétně v Soběslavi na Soběslavském náměstí a dnes nás bude čekat pěší, nenáročný okruh centrem Soběslavy. Soběslav je historické město, 18 kilometrů jižně od Tábora, ležící na soutoku Lužnice a Černovického potoka. Žije zde přibližně 6900 obyvatel. Centrum města je městskou památkovou zónou a my vás právě teď provedeme po těch nejkrásnějších pamětihodnostech města. Trasa je bezbariérová. Stojíme na náměstí v Soběslavi. Náměstí prošlo kompletní rekonstrukcí, takže máme tady velkou plochu na konání kulturních akcí i dalších akcí, které se v Soběslavi dějí. Další památky je možné si prohlédnout na okruhu, které naše informační centrum pořádá. Jinak bych se chtěl také pochlubit, protože jsme před 3 lety se stali historickým městem roku Jihočeského kraje a dostali jsme se až do finále historického města v celé České republice. Naše dnešní putování začínáme právě na náměstí, kde jsme nechali i zaparkované auto. Trasa, kterou dnes projdeme, je opravdu nenáročná, má necelé 2 kilometry a může ji absolvovat i ten nejmenší návštěvník Soběslavy, třeba ještě v kočárku. Naší první zastávkou je stará radnice, která se nachází na náměstí Republiky. Odtud směřujeme ke kostelu. Od staré radnice jsme popošli jen pár desítek metrů. Jsme stále na náměstí Republiky, tady v Soběslavi, a jsme u kostela svatého Petra a Pavla, kde probíhají komentované prohlídky. O jejich konáních se dozvíte v infocentru. Kostel byl vybudován ve druhé polovině 14. století na místě původního raně gotického kostela. Vzácností kostela je sklípková klenba v chrámové lodi. V centru náměstí nemůžete minout Mariánský sloup a kašnu svatého Floriána. Ke kašně svatého Floriána, která je tady na Soběslavském náměstí, se váže jedna zajímavá pověst. Pokud chcete, aby se vám vyplnily vaše sny, musíte do ní hodit minci. A pověst praví, že kdysi ke kašně přistoupil místní, vcelku majetný řezník. V ruce svíral zlatou minci, otočil se ke kašně zády a vhodil ji do vody, aby mu zajistila šťastný život a přivedla partnerku, která mu dá syna. Jak příběh dopadl, se musíte přesvědčit sami. My pokračujeme dál. Město je přirozeným centrem soběslavských blat, a tak naše čtvrtá zastávka na našem okruhu patří Blatskému muzeu a Smrčkovu domu. Od roku 2017 jsou v objektu Smrčkova domu otevřeny stálé expozice Život na Blatech a Kozácku a Krajina Táborska ve výtvarném umění. K nímž v roce 2019 přibyla pamětní síň hudebního skladatele Otakara Ostrčila. Zajímavá je expozice Selské světnice nebo Malá hernička s kachlovou pecí. Z Blatského muzea jsme se vydali procházkou k Rožumberskému hradu s knihovnou. Cesta nás vede parkem Promenáda. To je velmi příjemné místo na procházku a posezení u Černovického potoka. Parkem procházejí nejzachovalejší zbytky středověkého opevnění z dob Rožumberků. Hloubka hradebního příkopu ve středověku dosahovala až 5 metrů. A to už jsme přišli k naší poslední zastávce, Rožumberskému hradu. Rožumberský hrad ze 14. století byl zachráněn v roce 2010. Dnes je tady městská knihovna, která má téměř 30 000 svazků a mimo jiné slouží jako komunitní centrum města a regionu. Pořádají se zde různé výstavy, vernisáže, dobrovolnické schůzky a i hudební vystoupení. Hrad byl součástí městského opevnění a patřil k významným sídlům rodu Rožumberků. K tomuto původnímu hradnímu paláci Rožumberkové později přistavili ještě druhé palácové křídlo, které je vidět z terasy a slouží jako kulturní dům. Rožumberský hrad a krásnou knihovnu můžete navštívit samostatně nebo během komentovaných prohlídek města. Je za námi necelé 2 kilometry dlouhý pěší okruh centrem Soběslavy. Zprostředkovali jsme vám ta nejhezčí a nejzajímavější místa. Ostatně mapku naší trasy získáte tady v infocentru. Mějte se fajn a uvidíme se u některého z dalších dílů našeho pořadu Autem pěšky na kole.